Levačka obsazená. Hlídej si stopu. Levá čestá. Pěkně si tomu šlápl na plyn. Supramania, tě dojíždí. Mezera je 0,7. Nejrychlejší kolo závodu. Udělal si to za 1,17,8.
Dělal si to za 21,7. Jsi na prvním místě. Rozdíl mezi tebou a Subramania. Za tebou se zvětšuje. Teď je 3,5 sekund. Poslední kolo bylo 21,4.
máš půlku závodu za sebou. Palivo je v pohodě, máš to za 1.19.7. Mezera mezi tebou a Evans, za tebou se zvětšuje. Teď je 3,4 sekundy. Pozice. Sektor je 1,3 ve ztrátě. Thank you.
druhá pozice. Rozdíl mezi tebou a Evans. Za tebou je 3,4 sekundy. Druhý sektor je 0,6 ve ztrátě. Dokonce a vedna je naše. Jsi sekundu ve ztrátě v druhém sektoru. Poslední kolo. Dovez to do cíle. Čas kola byl 1:21.0.
si na bedně. Paráda. Jede ti poleví. Poleví, už to máš volný. Levačka obsazená. Vlevo volný. Dej si pozor na rychlost.